Ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome on board this Ryanair flight 43040 to Barcelona. Captain, I'm coming to this flight is La Reina, assisted by First Officer Aldelier. My name is Vanessa. Today, together with my colleagues Maria, Gonzalo, and Carla, we shall be taking very good care of you. Flight time will be about 2 hours and 15 minutes. Before departure, please may we have your complete and special attention just for a few moments. While the cabin crew explains some of the safety features on board this Boeing 737-800 series aircraft. Señores pasajeros, buenas tardes, bienvenidos a bordo de este vuelo Ryanair FR3040 con destino a Barcelona. Comandante, se llama la Reina, asistido por el primer oficial Aurelien. Mi nombre es Vanessa, junto con mis compañeros María, Gonzalo y Carla, estaremos al cuidado de ustedes. La duración del vuelo será de 2 horas y 15 minutos. Antes de salir, por favor, pedimos unos minutos de su atención para la demostración de seguridad. Gracias. Welcome on board this Ryanair flight. May we have your attention while we point out some of the safety features on this Boeing 737-800 aircraft. Please remove headphones during this demonstration. There are 8 emergency exits, each marked with a red exit sign. 4 path markings along the cabin aisle will illuminate in darkness and guide you to the nearest exit in an emergency. A dva se nachází v zadní části kabiny. Jeden vlevo a jeden vpravo.
Další čtyři východy se nachází nad křídly ve středu kabiny. Dva vlevo a dva vpravo. Nejbližší východ může být za vámi. Při poutání použijte bezpečnostní pásy. Vložte kovový konec do spony a utáhněte si pás o zatažení za uvolněný konec popruhu. Pás si odepněte zdvihnutím krytu spony. Pokud dojde k poklesu tlaku v kabině, z rozpalovacího panelu nad vaší hlavou vypadnou kyslíkové masky. Pevným zatažením za masku spustíte tok kyslíku. Umístěte masku přes nos a ústa a dýchejte normálně. Nemusí vás nepokojovat, že se vak nenafukuje. Kyslík přesto proudí. Utáhněte si masku zatažením za jeden konec popruhu. Pokud cestujete s dětmi, prosím nasaďte masku nejprve sobě. Plovací vesty jsou uloženy v kapsách pod sedadly nebo k panelu nad vaší hlavou. V případě nouzového přistání na vodě, vestu vybalte, přitáhněte ji přes hlavu. Připevněte si pásek kolem pasu pomocí klipu a přední straně, jak vám teď předvádí posádka. Vestu si nafouknete prudkým trhnutím za červený štítek. Červený nátrubek slouží k dofouknutí a vyfouknutí vesty, světlo k upoutání pozornosti. Nenafoukujte plovací vesty uvnitř kabiny, neboť to by vám mohlo zabránit v úniku. Všechny informace naleznete na bezpečnostní kartě umístěné na sedadle před vámi. Představte si tuto kartu pečlivě přečtěte. Ujistěte se, že máte pás pečlivě zapnutý. Stoupy jsou přímené a sklopené poloze, ruční opěrky jsou stažené dolů a okenní slony jsou vytažené. Doporučujeme, abyste si bezpečnostní pásy ponechali během letu připevněné. Panel nad vaší hlavou je vám k dispozici čtecí světlo, tlačítko servisního zvonku a vzduchový ventilátor. Přenosná elektrická zařízení, tablety a mobilní telefony můžete během letu používat pouze v režimu letadlo. Přepněte prosím do režimu letadlo nyní. Přenosné počítače musí být během popojíždění, vzletu a přistání uloženy v kabinových zavazadlech pod sedadly před vámi nebo v horní skřínce. Kouření na palubě letadla je zakázáno. Děkuji za vaši pozornost. Because it's one of the ticket. Only bad chair for the ticket. Thank you.
Thank you for flying Ryanair. Last year, over 90% of our flights arrived on time. We hope you enjoyed yours, and we look forward to welcoming you on board again soon. Ryanair. Low fares, made simple. This plane right now. Please remain seated with your seatbelt securely fastened. Until the aircraft has come, the complete stop on the seatbelt sign has been saved up for you. And please take care while opening the overhead lockers, items of your carry-on luggage may have complete lodged during the flight for down in coach seats. Much as it like when I got it in Thailand, I got rid of. Thank you, everybody.